Držitelem posledního ocenění finalista České ceny za architekturu 2019 se stává rekonstrukce hospody a přiléhajícího sálu ve středočeské obci Máslovice. Objekt stojí v centru obce na návsi. Architektonické řešení je ve všech ohledech vyvážené, jednoznačné a střídmé. Interiér i exteriér vyzařují soudržnost a střízlivost. Hospodu i sál jsme uspořádali pomocí tříčné chodby do kříže, kdy nám umožňuje tato chodba spolu s velkými dveřmi, které jsou napříč, propojit sál a tu hospodu v jeden celek, což se ukazuje, že funguje a je to věc, která je používaná. Myslím, že spolu s jednoduchou formou a takovým archetypálním pojetím celé té stavby to asi v té soutěži zarezonovalo. Samotný sál je možné otevřít směrem do vydlážděné návsi třemi velkými francouzskými okny. Architektonické řešení, preciznost detailů i výběr materiálů jsou na vysoké úrovni, citlivě volené. Rurální, útulný interiér má přátelskou a vstřícnou atmosféru. I přes omezený rozpočet se podařilo dosáhnout maximálního účinku. Obec Máslovice tak získala důležitý prostor, v němž prohlubujeme vztahy s ostatními lidmi, sdružujeme se, ale i odpočíváme.